Caitlin je jednou z postav, které budou účinkovat v seriálu Arcane. Následující příběh dost možná bude souviset s dějstvím v seriálu Arcane, tudíž bedlivě poslouchejte. Caitlin pochází z bohaté a vlivné rodiny výrobců magitechnických artefaktů. Rychle se naučila společenské etiketě života v Piltoveru. Raději však trávila volný čas v divočejších krajích mimo něj. Dokázala stejně dobře navazovat hovor s movitými občany města pokroku, jako stopovat jelena v lesním blátě. Dokázala sebejistě sledovat let ptáka přes obchodní čtvrtě, nebo střelit zajíce do oka na 100 kroků opakovací mušketou svého otce. Mezi Caitlininy největší přednosti však patřila její inteligence a ochota učit se od svých rodičů, kteří ji vychovávali k tomu, aby chápala, co je správné a co špatné. Ačkoliv její rodina díky svým technickým dovednostem slušně zbohatla, její matka ji vždy varovala před piltoverskými svody a lákavými přísliby, které dokážou zatvrdit i to nejlaskavější srdce. Caitlin tomu zpočátku nevěnovala pozornost. Piltover byl pro ní místem krásy a pořádku, které si užívala po každém výletu do divočiny. Jednoho dne po kroku, o pár let později, se to mělo všechno změnit. Caitlin se vrátila a našla svůj domov vypleněný a prázdný. Všichni sloužící byli mrtví a po jejich rodičích nebylo ani stopy. Caitlin prohlédla dům a okamžitě se je vydala hledat. Stopovat v uzavřeném městě bylo úplně něco jiného, než číhat v lese na zvěř. Ale i tak Caitlin našla jednoho po druhém všechny, kteří na její rodný domov zaútočili. Totožnost jedince, který si je najal, nikdo neznal. Pouze prostředníka, který měl iniciálu C. Přesto pátrání nakonec Caitlin dovedlo do tajné magitechnické laboratoře. V níž museli její otec s matkou pracovat pro konkurenční kupecký klan. Zachránila je a piltoverští strážci pořádku díky jejím informacím nakonec zatkli vůdce klanu, zodpovědného za únos, ačkoliv o záhadném C nebylo možné najít jedinou stopu. Caitlin a její rodiče začali znovu dávat dohromady svůj život, ale to si zásadního se v ní změnilo. Nyní chápala, že ambice a hamižnost jsou stejně vražedné jako zvíře zahnané do kouta a že číhají hned pod zářivým piltoverským pozlátkem. Viděla lidi v nouzi a věděla, že jim nedokáže pomoct. A přestože své rodiče velmi milovala, Caitlin netoužila potom, aby se naučila rodinnému řemeslu. Otevřela si jakousi soukromou detektivní kancelář a s využitím svých loveckých dovedností si vybudovala pověst vynikající specialistky na hledání pohřešovaných osob a vracení ukradeného majetku. Ke svým 21. narozeninám dostala Caitlin od svých rodičů naprosto výjimečnou magitechnickou pušku, která byla přesnější než jakákoliv mušketa. Do zbraně bylo možné naládovat celou řadu specializovaných nábojů a v poli ji šlo snadno upravovat. A tak si ji Caitlin brala sebou, kdekoliv přijala nějaký případ. Vydělávala slušnou sumu v povolání, které jí na vlastní oči ukázalo půvab i nebezpečí neotestovaného magitechnického a chemotechnického vývoje. Za pouhých pár let si udělala jméno jako někdo, kdo dokáže pomoct se záležitostmi, jež byly obyčejné i ezoteričtější. Po jednom obzvláště traumatickém případu, který se točil kolem pohřešovaného magitechnického zařízení a série únosů dětí, si Caitlin předvolali strážci pořádku. Doručili jeden z nich, který si rovněž vyvinul něco jako zálusk pro neobvyklejší případy. A po bitvě s řadou divokých hybridů, kterým velel šílený chemovýzkumník, jehož vlastní odvady připravili o rozum, jí byla nabídnuta formální pozice šerifa. Caitlin nejprve odmítla, ale po čase si uvědomila, že díky zdrojům strážců pořádku by konečně mohla odhalit pravou totožnost onoho C. Jediné osoby, kterou dosud nestihl trest za útok na její rodinný domov. Caitlin se od té doby stala vysoce uznávaným důstojníkem v řadách piltoverských strážců pořádku a udržovala ve městě pokroku řád. Nedávno spojila síly s novou rekrutkou sezónu, drzou a lehkovážnou Vi. Jak mohlo takovéto nepravděpodobné partnerství vzniknout a být ještě tak úspěšné, je předmětem divokých dohadů a hospodských spekulací, jak mezi ostatními strážci, tak i mezi těmi, které dostanou do vězení. Na základě tohoto příběhu je možné, že seriál Arcane by nám mohl nabídnout něco víc o tom záhadném panu C. Nicméně to není vše, co by nám mohla napovědět, o čem bude Caitlinin příběh v seriálu. Jedna její povídka vypráví o honíčce v zoonských ulicích, kde se Caitlin snaží chytit postavu jménem Devaki. Zlodějíčka Devaki ho nakonec Caitlin chytí tím, že mu ustřelí jeho robotickou ruku. Následně mu Caitlin řekne, že ho sledovala už delší dobu a že jeho krádeže napovídají tomu,
že se snaží pozbírat součástky na modifikovaný Vyšlaův hexylénový kaliver, což je zbraň postavená mimo zákon a může být velmi nebezpečná. Nikdo v celém Piltoveru by se neodvažoval tohohle zakázaného kousku magitechniky ani dotknout. Ale co třeba v takovém Noxu? Tam by za něj Devakimu pěkně zaplatili. Caitlin se nad něj naklonila a zakřenila se. Bezva klobouk, poznamenala. Takže takhle asi Caitlin získala svůj klobouk? Příběh končí tím, že jí Caitlin chce donutit mluvit, ale on odmítá. Když se ale podíváme na příběh Vi, tam je řečeno, že Devaki ho má vyslechnout právě ona, za pomocí svých atlas rukavic. Není ale už prozrazeno, co jim Devaki poví. Takže nás to logicky přivádí k myšlence, že právě tohle bychom se mohli dozvědět v seriálu Arcane. Děkuji všem, kteří se rozhodli podpořit tento kanál. Vojtex, René Solosy, Jakub Kos, Štěpán Bechinský, Jichčech a Jan Zrzavý. Za tier 3 pak Mike Doge a Filip Sýkora. A největší blázni Veronika a Rajon Kabu. Děkuji mnohokrát. Naše videa zabírají mnoho času a pokud má kanál v budoucnu nějak fungovat, tak budeme potřebovat i tvoji pomoc. Čekají na vás takové výhody jako třeba tohle poděkování. Na začátku příštího měsíce budete moct odhlasovat příští video. Všechny videa budete mít bez reklam. Časem budou i nějaké speciální videa čistě pro Patreony. Dále pak předčasný přístup k novým videím. A nakonec také giveaway každý měsíc. Některé z těchto výhod jsou jen pro ty vyšší týry samozřejmě. Přemýšlíme ještě nad dalšími výhodami. Pokud máte nějaké návrhy, klidně nám je napište. A popřemýšlejte o tom, jestli se nestát Patreonem tohoto kanálu. Takový výhody musíte mít.